Chcete si vytvořit svůj vlastní web, ale nechcete zatím platit za hosting ani doménu? Existuje totiž způsob, jak si každý z nás může vytvořit svůj vlastní web a nemusí zaplatit ani jedinou korunu. Bohužel ho ale většina lidí nezná. Já vám v tomto videu ukážu krok za krokem, jak si můžete vytvořit za pár minut svůj vlastní web a klidně na něm už dneska začít pracovat. Tak pojďme na to. Prvně si pojďme v krátkosti tedy říct, co je to WordPress. WordPress je vlastně nejrozšířenější systém na světě na tvorbu webu. Používá ho vážně stovky milionů webů po celém světě a to hlavně z toho důvodu, že je vlastně poměrně jednoduchý a intuitivní na naučení. Tak pojďme si ukázat, jak si ho můžete i vy nainstalovat. Takže prvně půjdeme na stránku localvp.com a vpravo nahoře klikneme na tlačítko Download neboli stáhnout. Tady si vybereme vlastně nějakou naší platformu, v mém případě je to Mac Apple Silicon, ve vašem to může být klidně stejný, nebo Windows, Mac Intel, případně i Linux. Já dávám tady Mac Apple Silicon, vyplníte sem vaše jméno, příjmení, vyberete si, jestli jste agentura, freelancer nebo jiný a napíšete sem vlastně váš e-mail. A jakmile kliknete na tlačítko Get It Now, tak se vám vlastně aktivuje instalace a vy si potom už tady ten nástroj nainstalujete. Takže jakmile budete mít LocalVP stažený a otevřený, tak se dostanete sem do takovýhle administrace. Vy vlastně pokud chcete vytvořit ten svůj web, tak tady vlevo dole kliknete na tady tohle bílé kolečko s tím pluskem a dostanete se vlastně na tady tu stránku, kde máte už předem zvolenou vlastně Create a New Site, což je vytvořit novou stránku a tady kliknete Continue. Napíšete si název vaší stránky, já tady napíšu test, klikneme na Continue, a vybereme si preferované nastavení a to mám klikl dvakrát a tady konc napíšeme tady naše jméno a nějaké naše heslo. S tady těmi vlastně údaj, tak vy se budete do té vaší administrace přihlašovat a potom vlastně ten web budete moct tvořit. Tady tohle si chcete zapamatovat, chcete si to napsat někde vedle na papír nebo kamkoliv jinam, abyste to nezapomněli. Ono to pak jde sice obnovit, ale je s tím práce navíc. A jakmile tohle máte už napsaný, tak tady kliknete jenom na tlačítko Add Site, což znamená přidat stránku a začne se vám vlastně stránka vytvářet. Tak jo, a jakmile máte stránku vytvořenou, tak už tady máte vlastně více možností. Máte tady možnost otevřít stránku, máte tady možnost přihlásit se do administrace a co já vám doporučuji ze začátku dělat, tak tadyhle vlastně máme SSL, tak vlastně přidat si sem jakoby HTTPS certifikaci. Tady vlastně, když kliknete na tlačítko Trust, tak se vám vlastně sem automaticky už přidá certifikace toho webu. Dále tady máte vlastně dole tlačítko Live Link, což znamená vlastně nějaký živý odkaz. A to funguje, nebo využívá se to proto, pokud vy byste chtěli třeba někomu jinému ukázat, jak ten váš web vypadá, tak vy vlastně tady dole musíte vlastně vytvořit ten odkaz a poslat mu odkaz, jméno a heslo, aby se on mohl jako přihlásit a podívat se na to. Protože vy, jak si ten web tady tvoříte, tak vy ho vidíte jenom vy na vašem počítači. On ho nikdo jiný vlastně z okolí nemůže vidět, pokud nemá odkaz vlastně na ten live link. A není vlastně ještě tady tahle administrace zapnutá. Takže vy chcete vytvořit ten live link a mít tady vlastně ten web zapnutý, aby se mohl někdo jiný na něj podívat. Případně se pak na něj můžete klidně podívat z mobilu, z tabletu nebo z jakéhokoliv jiného zařízení. Tak jo, a my se přesuneme do administrace, takže klikneme tady na WP Admin a otevře se nám vlastně tady stránka s přihlašováním, kdy my sem napíšeme naše přihlašovací údaje a klikneme na Login. Chvilku počkáme a už jsme se dostali do naší administrace. My už tady máme normálně plnohodnotně funkční WordPress, tím pádem my už tady vlastně můžeme si přidávat nějaký pluginy, můžeme vlastně si tady přidávat různé šablony a vlastně můžeme začít tvořit svůj web. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo a pomohlo vám to s instalací vašeho webu. Budu rád za like na tohle video a přihlášení odběru a nezapomeňte se podívat dolů do popisku tohohle videa, kde naleznete všechny důležité odkazy. Jo a pokud náhodou přemýšlíte o tvorbě nového webu nebo předělání vašeho starého webu, tak se můžete podívat na moje webové stránky tomaspajdiak.cz nebo mi napsat na e-mail hello@tomaspajdiak.cz a společně se na to podíváme. Tak ještě jednou děkuji za sledování a vidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.